mě armáda platila. Vedle toho tam působila řada lidí, kteří prostě neměli tendenci nikdy do armády a ani neměli možnost do armády jít. Je pravdou, že stát byl ochoten do toho svazarmu v závěrečných letech své činnosti nalejit 400 milionů korun, to je v současných dobách 4 miliardy. A za těch 400 milionů korun dostal 1,5 milionu lidí, kteří nějakým způsobem byli ochotni respektovat to, co se v tom svazarmu děje, a na druhou stranu byli ochotni to nějakým způsobem vracet. Jaké jsou vaše vzpomínky na svazarm? Nechybí vám? A myslíte si, že by si svazarm ještě dnes našel své zájemce? Napište nám na www.retromanie.cz. Krásný týden a na viděnou. Podíváme se po šumperku. Jde u trupu lety, budane šumperská! Prosím. Takže postup jako vždycky. Řízneš jí hlavu. Kino svět je zase otevřený. Auto. Tak důkaz prostě. Dobrý večer. Už za malou chvíli nabídneme události. Jedno z témat, konec Rusnokova kabinetu, nemusí pro některé ministry znamenat jejich úplný konec v úřadech. Zůstat by mohli na pozici náměstků nebo poradců. Víc prozradíme už za moment. Začneme ale předpovědi počasí s Alenou Zárybnickou. Aleno, dnes po ránu někde mrzlo, budou teploty pod nulou i zítra? Na některých místech určitě ano. V nížinách by se v průměru měly pohybovat mezi -2 až +2 stupně Celsia. Víc ale přitohne na horách. Nejstudenější budou ráno hřebeny Krkonoš a Jeseníku. Tam i okolo -7 stupňů. A přes den bude taky na horách mrznout. Maxima v 1000 metrech nad mořem okolo -2 stupňů. Podrobnosti už za chvíli. Dobrý večer. Nejdřív teploty dnešního rána. Nejtepleji bylo ve středních Čechách a taky na severní Moravě a ve Slezsku. Naopak chladno na západě a jihozápadě Čech. Nejstudenější byly tradičně mrazové kotliny, ale třeba taky Volary. Tam bylo ráno kolem -7 stupňů. A jedno z nejstudenějších míst dneška ještě taky obrazem poprašek nového sněhu si běžkaři na Kvildě pochvalovali. Přes den tam bylo okolo 3 stupňů nad nulou. Sněhu je u nás pořád málo a počasí se tak spíš hodí pro sporty, jinak typicky letní. Na Pardubicku bylo ráno sice kolem nuly, ale odpoledne i +8 stupňů Celsia. Pofukovala průměrná rychlost větru kolem 7 metrů za sekundu. Ani plachtění nepatří k typicky zimním sportu.